Tak. Dobré. No tak jo, tak jsme ready. Huba jak botník, ale to vůbec nevadí. Ty vole, ten je krásnej. Ten je krásnej. Halo. Slečno. Slečno, slyšel jste někdy už přísloví If you go black, you never go back. A halo. No to nevadí, já se vás beru. Ve škole mi říkali, že nikdy nebudu mít ženu. Tak jsem si ji vzal. Wow. Aha! Aha! Vy vnímáte! No já už jsem vás nesl to do nemocnice. Právě. Jo. Yeah. Jo. Yeah. Jste v pohodě? Nepotřebujete pomoc? Jsem v pohodě. Jo. Tak já vás tady položím, jo, teda. Jo. Jste si jistá, jste v pohodě, jo? Naprosto. Můžu se vás zeptat? No. Prosím vás, to je můj brat, mohl byste dělat, že jste to? Jste moje přítelkyně, já nejsem. Vole, brácharec, ty... Hele, já tě slyším, ty prase, pustý! Čau, čau! Ty vole, nazdar brácharec, co zase ale to, přiletěl jsem s přítelkyní, nevadí to? Ty debile, o tebe by si neopřela ani kolo, žádná. Jak jako? To není určitě tvoje přítelkyně. Madam, ježi, prosím vás, znáte toho chlapa? Že ho neznáte? No to říkám, o tebe by si neopřel nikdo ani kolo, ty vole, ty jsi úplně blbej. Tak hele. Kdo neprošel ani základkou? Nebo to já prošel? Co to máš s ksichtem? Co to máš? Co to máš s vlasama? Ty jsi strkal prsty do zásuvky? Sám si vole strkal z prsty. Madam, prosím vás, zvednu se vám, nebo chcete někam hodit, nebo do vás někdo jede? Jede ale... pro mě. Já bych to radši taky řekl být váma, to je pravda. Tak jedem, pohoď, jdem do hejzlu. Dobrý, mějte se, madam, hezký den. No, rád jsem vás poznal. Mějte se. No, ale ona tebe ne, sedej, dělej. Ty se to zkazil, to byla tutovka, ti říkám. Máme spolu, hele, poslouchej, ty tvoje tutovko. Poslouchej, mám plán, geniální plán. No. Slyšel jsem o týpkoj. No. Který normálně si objedná občas takovou jako zakázečku, vole, a třeba jako nějaký fáru, vole, chci třeba dopravit nebo tak, vole. Není problém. Mají tady telefony v tomhle městě, ale tady, ne, tady. Ne, tady musíš volat z pevných. Aha, můžeme z pevných, pevnou, nebo? Jo. Dobrý, není problém, zajde do krámu pro pevnou. Jo, a vysvětky tady funguje, jak to je, mají přes kalíšky, nebo jak to je? Jo, normálně, kalíšek a provátek. Tak potřebujeme taky. Potřebujeme ještě pro vás jak blázen, potřebujeme tak 100 metrů no pro vás, aby jste se slyšeli přes půl města. Hele, sehnal jsem zbraně. Oh. Můžeme, když tak, hele, ty vole, máme neomezené možnosti, tohle město nabízí úplně všechno, na co si vzpomeneš. Úplně všechno. Je tu nějaký klub z... Hele, gay klub tady nemůže, prosím tě, promiň, ale neboj. Tak. Já chápu, ale vím, jak to s tebou bylo tenkrát, jo? No to je jasný. Jo, tak jo. Kara, mě to trošku zaskočilo, že tady tohle se říkáš zrovna ty. Proč? No, pamatuju se nějakou dobu. No. Když jsme měli pokoj spolu. Jo. A když jsem jednou vstal, tak tvoje ruka byla mezi mýma nohama. Tak nevím. No jo, ale to se mi tenkrát zdalo, že jdu na lyžích, vole. No, to jo, no. Ta. Počkej, jdem si koupit, vole, ty. Zdravím, potřebuju kalíšky, 200 metrový lano a pevnou linku. Nejlevnější led, říkali carry on luggage, tak jsem to bral. Sám seš v legič, vole, dělej, pojď. Hele, ukážu ti, poslouchej. Týpek objednal káru. Že bysme jako udělali jako nějakým způsobem, jako víš co, že bysme to jako lohli pro něj, co ty na to vole, šel bys do toho? No tak jo, to můžem. Jaký máš názor na masky? Hele, dobrý. Jak dobrý, ty debile? No nevím, tak jako... Já po nich mám vyrážku na ksichtě, takže já ji nemůžu nosit. Aha, no to máme to, já nemám šátek na hubu, to je dobrý. A jsi furt alergický na bavlnu, nebo už ne? No, řekni mi, který správný černoch není alergický na bavlnu. Ty jsi debil, fakt. Nebo ty nejsi alergický na bavlnu. Na tebe, vole, začínám bejt. Počkej. Tady pojedem doprava, já ti ukážu všechno.
Dobře. Hele, gany asi teďka nepotřebujem, či? Není potřeba. No, tak vole, asi rovnou pojedeme udělat tu prácičku, ne? Vole, ať si uděláme nějaký prachy. To je krása. Ty pečo. Ty vole, to by zbrojil, viď, úplně. Ty vole, kde jsi to sebral? Ty jsi blázen. Od jednoho týpka tady. Já tady, ty jsi tady zjetej, koukám, kontakte s kontaktem. A jako, vole, jako chvíličku jenom. Dobré, dobré, dobré. No a už máš nějakou poptávku na to, jaký auto chce? Hele, tahle, ono to je takový složitý, vole. Jdem k jednou chábrově, vole, ten nám jako třeba řekne, vole, co a jak, víš? Tak jdem rovnou na pracičku. Poslouchej, normálně, ale je problém, že tomu týpkovi budeme muset, vole, zaplatit za ty, vole, věci, jakože... Ty hodně to dal trochu, vole, na to. Na... Jako na sekeru. No, trochu, no. No, to se prej ještě domluvíme, že se mi ozve, že se mě najde a ozve. Jako týpek docela takový, jako sice vypadal, že je v pohodě, ale já mu moc nevěřím. Aha. Říkal, že se tě najde, jo? Jo, hlavně on má syna a ten jeho syn vypadá jako koník hochů, kdyby se ho viděl, ty pepíči. Tak asi to má po tátovi. No. Ale tady zajdeme k chábrovi, vole, který nám řekne třeba okay. Svoje jako. Okay. Umíš řídit už? No jasně, že umím řídit. Jo, no, chci řídit. Ale úplně neznám, no. No, teď no, ten... můžu, no. Jo? Počkej. Ale no, se slibuju. Tak hele, tak si vole tady s ním pokecej, skláně. Jestli ti něco dá. Zdár, šerife, ale slyšel jsem. Není šerif, ty blbče. Něco nějaký prácice. Pípl mi to tady o telefon, kamamet. Mám to tam. Umíš fakt dobře řídit, jo? Tak no, moje zatáčky, plen brzda, to je nic složitýho, ne? Máš to v automatu? No jasně, já nevím. No, to bude láče. Dobrý to bude, jo, vole. Hej, při nejhorším se vystřídáme uprostřed jízdy prostě, co se... Nemůžeme se střídat. Ten, co tam s ním mluvil, tak ten jistě musí jet a musí to odvzat, chápeš? Jo, takže tak... tadyhle není prostě v tu chvíli čas na to se měnit, takže to musíš podřídit, jo? Já musím najít lokátor, hlavně musím ho vyhodit do hajzlu. Tak jdem na to. To je ono. Pičo, čum na to. Ale nenápadně, hele, poslouchej, normálně tady zastavíme, jo? Hele, podívej, postup. Koupíme si normálně. Zastavíme, jo? Pojď ven. Jo, nenápadně, normálně jako koukej, jako nic. Hele, poslouchej. Kouknu okolí, jo? Jo. Hele, poslouchej. Řeknu teď, tak rychle nasedneš za volant, vole, já nasednu jako spolujezdec a jedeme, jo? Dobře. Dobrý, dělej jako že nic, jo, dělej jako že... Ty vole, teď! Jedem! Dělej, ale hulto! Co je? Hele, dobrý, zastav, dělej jako že nic. Hele... Asi byste se měl dát masky možná, brach. Neříkej mi, brach, teďka, vole. Ty jsem jakoby ten stupr, ty blbče. A co mám říct, až sem půjde? Až sem půjde? Tak rychle ujedeš, vole, nic říkat nebudeš. Dobře. Když přijede další auto, tak rychle musíš ujíždět, vole. Okay. Protože ono tě jinak blokne, chápeš? Nesmí se nechat za žádnou cenu bloknout. A co je? Co mu je? Co mu je? On furt něco, vole, někam hlasí, vole, on se volá mamině na oběd. A nevím, vole, ale mi brácha. Brácha, kurva, další auto, jedem. Jelej, ale hulto. Ty má to pomoc. Víc nejede, já jsi to říkal, že to víc nejede. Ale musíš to táhat ve městě v uličkách, ne po dálnici, nebo? A nebo jeď po dálnici, hele, nechám to na chodbě, bráchanec. Já to zkusím chvilku po dálnici, uvidíme. Ok, bráchanec, je to na tobě, hele. Už máš tu krabičku, bráchanec, neser mě, nechci řízení a radši hledaj tu krabičku. Koukám pod sedadlo do prdele, když tady nic není. Dobrý, dálnice, ale špatný nápad, brachanec. Ochu, a to většina chlapů, vole, takovýhle drahý auta a za volantem to sluší, ale ty vypadáš furt jako kretén. Co tam meleš? Jo, jdím, hledám krabičku. Hledej krabičku a držu. Hledám, vole. Hele, a nějaký fígle, viděl jsi rychle zběsile? Viděl jsem rychle a pomalu. Dobrý. Dobrý týček. Co ho poslal? To vůbec nevěděl. Krtej. Vole. Ale víš ty co? Beru toho tam no. Města. To je naše jediná možnost. OK. Brachanec, jak dlouho to máš do piče? Dobrý, počkej, já tady vole vzadu. Co skoroží ten typek? To je
brachanec, už jich tady jako dost, vole. Ty vole, ty vole. Už jich tady jako fakt ranec, vole. Hele, brachanec, poslouchej mě. Když se nenajdeš tu krabičku, tak tě fakt zabiju. Tak tě fakt zabiju. Neboj se, vole. Ty pičo, no tak to se spochcám. Bacha, vole. Ty vole, bacha. Kráva za volantem, bojíš s tím vržem. Ty vole. Brachanec, poslouchej, už to budeš mít. Vole, já nemůžu najít tu krabičku, aha, kurva. To je smrt. Hele, teďka jeď na jistotku, teďka hlavně jeď na jistotku, aby bylo fakt jako stoprocentní, že to nevyjebeš. Až to najdu a vyhodím, tak pak do toho dupej podlahu. Není problém, v klidu. Ty to tady vole, až půjdeš u nebo, ty magora. No tak já se když nevím, kde je. Každý no, auto to má jinde. Takže se to vygooglit, ne? Tak to má nějaký manuál přece, ne? Určitě. Sám, no k tobě by měl být manuál, ty blbče, jeď. Já taky. Ale mám jí. Máš jí? To je taky vyškubně, vyhoď jí do hajzlu. Yes, je v piči, dobrý. Takže teďka... Tak podlaha, teď... a teď se strať. Aha. A jeď, vole. No. Ty vole, to jsem to natřel. To jsem to natřel, vole. Daj blinker doprava, daj blinker doprava. Počkej, počkej. Ukazuj z okna. Vidíš to, nečekal. Toto slyším vrtulník, děláš si prdel? Ty vole. Mě teče krev, vole. Jak jako? To z hlavy. Tyhle, tak si to ničem utři, ty vole, utři se to do sedače. Ty vole, tady není ani umno. To tak něco najdi. Ty vole, tak a ujedeš už nebo? Já se fakt snažím, ale ty vole, on to nějaký rychlejší ten smrt. Hele, až řeknu, tak budu ukazovat, že jedem doprava, ale zatočíš doleva, jo? Takhle na ty křižovatce. 3, 2, 1, teď! Hele, nevyšlo to. Tak to neklaplo to. Víš, to jsme brácha nedomysleli. My jsme to takhle měli naplánovat. Měli jsme si vzít vysílačku. A na ty vysílačce jsme se pak měli domluvit a já to měl někde bloknout. Co to ani ukazuješ, ty blbečku? Nic. Jak nic? No nic neukazuju. Vůbec si to nevěřím. Ty vole, a teď máme ten plán, ne? Brachanec, zkusím něco, jo? Zkusím. Fintu. Jo, jo, jo. 3 šedé. Ty jsi blbec, tady nemáš machrovat před holkama, když tady žádný nejsou a máš jet? Aha, jsem špatně pochopil. Hele, ale ty vole, dobře to... On to vyjebal do svodidel. Jo, dobře to dal. Jo, jo, jo. Dobře ty, dobře to ty. To jsem poslal druhý, ale nevyšlo. Dobře, nevadí. Do prdele, on je zpátky zase jiný. Není, není. No, to je jiný, no, bohužel. Hele, on už je zpátky. Jak jako už je zpátky? Ten, co to vyjebal v tom bílém, tak už za náma znovu jede. Jak jakože se znovu jede? On to má rychlý smrk. No, jak svině, on nás dojíždí úplně, podle mě jede na spotřebu. Hele, tak uděláme to jinak, uděláme to jinak, já už mám plán, hele poslouchej, tohle je nejlepší plán, který jsem kdy mohl udělat. Poslouchej, někde uděláš svoji fintu, vemeš to bokem, ve chvíli co pojedeš bokem a budeš se jakoby otáčet, tak já vyskočím z auta a jakože jsem vyskočil, protože jsi mě unes a čekal jsem na příležitost, chápeš? Teď tě vyhodím. Okej, doleva jo, ale musíš jako skoro se otočit. Ty kurva! Já to vidím!
Ty kokote! Zase on! Zase on! Zase! Já ho nesnáším! Au! Nepřestaneme vorat! Chlapi, nechte mě jet! Já jsem nic neudělal! Já jsem nic neudělal! Já jsem nic neudělal! Já jsem nic neudělal, věřte mi, prosím! Vůbec, jak jste hodnotil moje ty driving skills? Docela dobrý, jako kvalitní, tak 8 z 10. Ale pomalý auto jste měl jako, kdybyste měl něco rychlejšího, jak si myslím, že byste ho měl. No to s ním mám dělat, já jsem se ho nevybral, víte co, tak je s ním Uber leasingovka.